Inventurní seznamy Agenda Inventurní seznamy slouží k vyhotovení podkladů pro sestavení inventury. V poli Datum vyplníme datum, ke kterému fyzická inventura probíhá. V poli Sklad vybereme sklad, pro který chceme seznam sestavit. Pomocí čtečky čárového kódu načítáme jednu zásobu za druhou. A všechny nalezené položky se zapisují do seznamu. Pokud načteme více stejných položek, dochází k jejich slučování. To zajistíme označením volby Združovat položky. Uživatelé pohody E1 mohou provádět sestavení inventury i podle evidenčních čísel, výrobních čísel nebo šarží inventurním seznamu obvykle stačí načíst výrobní číslo program už skladovou kartu načte sám